Ještě předtím to videem bych byl moc rád, kdybyste si koupili toto tričko, je pouze za 5 Robuxů, takže bych byl rád, kdybyste si ho určitě koupili. Máme tady hru Egg Hunt 2019. My když se tadyhle pojedeme dolů, tak tadyhle budeme mít jeden Game Pass. Dáme si tadyhle nejdříve store a máme tady Game Pass, že si můžeme koupit Eggman Launcher za 10 000 Robuxů. Když si ho koupíme, tak budeme moct střílet vajíčka, jak tadyhle vidíme napsaný, že když si to koupíme, budeme moct střílet ty vejce a budeme mít svůj vlastní Eggman Launcher a že už to pracuje na všech serverech, které tadyhle jsou za 10 000 Robuxů. Akorát my Češi se to asi nemůžeme dovolit, ale ani někteří američanci si to nemůžou kupovat, ale někteří youtubeři to můžou mít. A jak vidíte, dostaneme potom tenhle badges a jak vidíte od té doby, co to tady je, tak tady je docela víc těch lidí. A je to tenhle v té hře, takže já vám dneska teďkon ukážu ten klip, jak jsem to získal. Jak vidíte, hraju tadyhle s jedním americkým youtuberem, který má 10 000 Robuxů a ten si to koupil. A jak vidíte, střílí tady Eggman Egg. My totiž potřebujeme na ten Eggman Egg šlápnout. A vidíme, když na ně šlápneme, máme Badges Average. Ono to, jak vidíte, není načtený, protože ten Egg Hunt je trošičku náročnější jako hra, ale oni ty vejce budou šedivý, pokud ten budete mít načtený a i normálně budou šedivý. A když to seberete, dostanete Badge Savret a vent budete mít hotovej. Vejce na našem avataru bude vypadat nějak takto.